Nazdar holky, já mám pro vás pár užitečných rad, jak se stát modelkou snadno a rychle. Já jsem Pepa Polášek a možná mě znáte z dokumentárního cyklu britské televize BBC Nejlepší modelky, a to modelky světa, kde jsem průvodce a já vám poradím, jak na to. Mám takové svoje know-how. Abyste se tou modelkou stali, tak potřebujete můj modelingový kurz. Já vám zaručím, že prostě budete dělat přehlídky v Miláně, v New Yorku, v Las Vegas, v Los Angeles, Tokiu, prostě všude, kde si vzpomenete s tím mým kurzem. Když ho ukážete, tak se všichni prostě posadějí na zádech. Prostě to je taký luxus, že jeden bys to dělal točky na hlavě. Prostě získáte certifikát, jo, to je prostě certifikát z mezinárodní platnosti. Když ho dáte na letišti, nebudete čekat ve frontě, no to je prostě něco úžasného. A jako bonus k tomu mému certifikátu, který stojí pouhé 2000 euro, slyšíte dobře, 2000 euro, tak uvidíte zadarmo uvidíte mýho jezevčíka. Podívejte, to je vlastně taky zvířecí modelka, to je nejslavnější jezevčík na světě, který jako první absolvoval můj kurz. Takže holky, říkám, jestli se chcete stát modelkama a chcete mít certifikát by Pepa Polášek a být modelkou, neváhejte, 2000 euro, když mi to pošlete na účet, získáte takovýhle nádherný certifikát, kdekoliv ho ukážete, tak prostě s vás budou pav, posaděj se na zadek. A jako bonus, tady tenhle certifikát vás chrání před úchyly, úpíry, upíry, šmíráky a perverzáky. A funguje i jako letenka na letišti. A v řadě evropských měst díky tomuhle certifikátu budete mít taxi zdarma a to se vyplatí. Takže ještě jednou, modelingový kurz by Pepa Polášek, 2000 euro. Holky, jděte do toho. Mám za sebou už asi stovky a stovky těchto kurzů a prostě stovky a stovky spokojených slečen. Můžu vám vyžádat reference prostě. Neváhejte, jděte do toho. Mějte se.